Dále budeme hodnotit čistotu rezu, to znamená, jak budou odstraněny úponky. Jo, každý má 25 keřů, takže si podle toho čísla postavíte. Je tam vždycky pozor! Rozlehlé prostory střední vinařské školy Valtice poslední lednové úterý přivítali účastníky soutěže v řezu révy vinné. Školního kola soutěže se zúčastnili studenti 3. a 4. ročníků, nejen z vinařské školy, ale také ze spřátelených škol. Jedná se o školní kolo soutěže v řezu révy vinné, je to vlastně předkolo celostátního kola v kategorii junior. Naše škola tuto soutěž pořádá tradičně a máme zde i partnerské školy. Je tu škola z Klobouku, ze Znojma, bohužel zahraniční školy v letošním roce nepřijeli. Hlavním organizátorem je pan inženýr Javůrek a pan inženýr Miller, ty vám řeknou přesné podrobnosti, co se týče hodnocení, ale hodnocení probíhá prakticky stejně jako při celostátním kole. Každý žák má, nebo každý soutěžící má úsek, který ostříhá a hodnotí se rychlost a kvalita řezu. Ve dvou kategoriích, chlapci a dívky, soutěžili všichni studenti 3. a 4. ročníku oboru vinař ze střední vinařské školy a samozřejmě také studenti ze spřátelených škol. Soutěžící se sešli na pozemcích školních vinic, aby zde v časovém limitu 30 minut opracovali 25 keřů. Pravidla soutěže jsou jednak časová, mají na úsek po 25 keřích čas 30 minut. Pravidla toho hodnocení jsou, že se stříhá takzvaným giotovým řezem, což je ponechaný jeden tažeň plodný, který se stříhá na 8 až 12 oček, plus ponechat záložní čípek. Co se týče hodnocení z naší strany, tak je kontrola odspodu. Čištění paty kmínku, provedený samotný řez, ponechání toho plodného obrostu a očištění toho plodného obrostu. Pravidla školního kola jsou stejná jako v celostátní soutěži, která se uskuteční také ve Valticích počátkem února. Na řádný průběh soutěže bedlivě dohlížela odborná porota. Tady měl nechat čípek a, to a tady měl nechat tažení. To je úplně blbě. Tady měl být tento nechaný. To je blbě, takže... Ještě pak tam zůstal ještě starý čípek. Takže on nechal tažení ze starého a tady ten kvalitní krásný tažení hodí. Takže to je blbě. To tam je postavení tažení špatně. Porotu tvoří jednak odborní učitelé naší školy, odborní učitelé těch družebních škol a do poroty nám chodí i vinaři z okolí. To znamená tady naše spřátelené firmy. Jakmile skončila samotná soutěž, přesunuli se studenti z rozlehlých vinic do školní jídelny, kde porota vyhodnotila školní kolo a vítězům předala hodnotné ceny. Macková Patricie. Proč jsi vybrala obor vinař? Co tě na tom nejvíce zajímá? Spíš jsem chtěla vyzkoušet něco zajímavého a chtěla jsem studovat něco, co má smysl, co má budoucnost a podle mě lepší než jakýkoliv všeobecný gameplay, nějaký zaměření, takže jsem tady a jsem spokojená. Připravovala ses na dnešní soutěž nějak speciálně nebo si využila poznatků ze školy? Absolutně ne. Prostě to, co mě naučili na praxi, tak to jsem zúrokovala a dopadlo to celkem dobře. Takže jsi spokojená s 3. místem? Jo, naprosto, absolutně jsem to nečekala, takže já mám radost sama ze sebe teďka.